Princip zákona, tak jak vychází z té své základní materie, je postaven na preferenci a nadřazení zájmu investic a nových staveb a ochrana ústavou definovaných veřejných zájmů, zejména ve prospěch zdravého života prostředí občanů, je bohužel oslabována. Není prostor na to, abychom takovouto právní normu s takovými, řekněme, velmi vážnými problémy schvalovali. Si myslíme, že by legislativní proces a jeho změny by měly být především evolučního charakteru. To znamená, popišme si problémy, kde ten systém nefunguje, kde má úzká hrdla. Na to se zaměřme a zkusme tou evolucí dokázat ten systém celý zlepšit, výrazně zlepšit. No tak přátelé, jsou vás tady skoro stovky, já s tím nemám problém se k tomu přiznat. I já to vidím jako chybu, sám jsem se pod to tehdy podepisoval, veřejně jako místopředseda hospodářského výboru jsem se bil v prsa, jak to stavební řízení zjednodušíme, jak to bude rychlejší, ale prostě se to nepovedlo. A i tohle je možná argument pro to a pro tu prosbu, mějme velkou ambici. Ten poslanecký návrh pana kolegy Kolovratníka je popřením i dohod, které byly učiněny s hnutím ANO. Já to postrádám prostě všeobecnou shodu a ve chvíli, kdy se reformuje veřejná správa bez všeobecné shody, tak to nikdy nedopadne. Nikdy nedopadne dobře. To, že stavební zákon psala hospodářská komora a její advokáti a je má v DNA nevyváženou ochranu na jedné straně zájmu stavebníka a na druhé straně veřejných zájmů. To víme, ten návrh je od začátku zasažen střetem zájmů a nejde podle mého názoru s tím, co je v současné době ve sněmovně už nic udělá. Máme na to 2 měsíce, v podstatě všichni víme, jak to chodí před koncem volebního období, aby jsme se modlili, že se těmi slepováky a přelepováky a tak dále, že se tam fakt nedostanou nějaký nesmysly, věci, které jdou proti sobě, které to... Čili já z mého pohledu tohle není, já vím, že to je vždycky blbý pro každou vládu to odpískat nebo odtroubit nebo odložit, ale mně to nepřijde, že to může dát něco dobrýho při této metodě a v tomhle tempu.